Na pozvání zastupitele Uherského Brodu a místopředsedy Senátního výboru pro zahraniční věci, obranu a bezpečnost Patrika Kunčara zahájili senátoři návštěvu strategicky důležitých firem Zlínského kraje. Po přepadení, ničení a vyvražďování Ukrajiny Ruskem, které už téměř dva měsíce porušuje všechny principy mezinárodního práva, prochází Evropa těžkou zkouškou. Jako členská země NATO a jako členská země Evropské unie máme všechny předpoklady pro to, abychom v této zkoušce obstáli. Ale můžeme v ní obstát jedině, když každý z nás bude vědět, kde je jeho místo a když budeme také s našimi spojenci intenzivně projednávat také to, na co nemáme stejný názor. A to je také role pro parlamenty. A i proto jsme rádi, že jsme dneska v Uherském Brodě, abychom viděli tu evropskou bezpečnostní situaci také optikou lidí, kteří dokážou vyrábět velmi zajímavé bezpečnostní obranné systémy a zbraně. Na Maršovské střelnici si členové Senátního výboru pro zahraničí, obranu a bezpečnost vyzkoušeli zbraně z produkce české zbrojovky a zamířili také na prohlídku této důležité firmy. V našem regionu máme spoustu zbrojních podniků. Začínáme dnes českou zbrojovkou, odpoledne pokračujeme v Mesitu v Uherském Hradišti a ještě ve firmě Rayservice a zítra navštívíme Zevetu Bojkovice a výzkumný technický ústav, teda vojenský technický ústav ve Slavičíně a místo muničních skladů ve Vrběticích. V době návštěvy senátorů ve Zlínském kraji uplynul přesně jeden rok od rozkrytí pozadí ruského teroristického útoku na sklady munice ve Vrběticích českými tajnými službami.